Takže čaute lidi, já jsem Betix09 a tohle je moje první video s mikrofonem. Dneska si ukážeme, jak se stahuje Bandicam, který... Jak bych vám to řekl, prostě Bandicam, který mi bohatě stačí a určitě mi stačí i vám. Napište si do Bandicam Donald a full. Pak si najdete na Free Screen Recorder, klikněte na tohle, pak se vám to stáhne a vy budete mít takovouhle složku. Mačknete ano, ok, další, tam pak potvrdíte pár informací a pak se vám objeví vlastně toto. To už tady máte, jak to všechno je. Takže hlavně, jestli chcete natáčet, si dejte další nastavení. Nastavení záznamu videa. A mikrofon. Dejte si mikrofon, hlavně nic jiného, mikrofon. No a to vám úplně stačí a pak už jenom stačí, jestli chcete nahrávat vlastně takhle v obrazovku nebo tady hru. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Myslím si, že stáhnout si Bandicam je hodně moc lehké a přeju vám úspěšné stažení a otevření Bandicamu. Takže loučím se s vámi a naschledanou u dalšího videa.